Číselný obor 0 až 100 počítání po desítkách geometrie, strana 7, cvičení 1, přečteme si zadání. Napište, které body leží na přímce P. Ta která pak přímka je přímka P. Tady je napsáno L, to asi patří k této přímce, tady je napsáno P, takže to je pojmenování této přímky. Pokud po ní Jedu, procházím bodem A, čili zapíši bod A. Řešení, na přímce P leží bod A. Správně, jdeme dál. Napište, které body leží na přímce P. Takže zadání zůstalo, přímka P. Zde je napsáno přímka P. Ne, a přímka P je tady, ta přímá čára, pojmenovaná P kterým bodem prochází bodem M. Zapíši. Řešení na přímce P leží bod M. Výborně, budeme pokračovat dál. Hledám opět přímku P. To je tato a prochází bodem B a ještě bodem D. Takže zapíši B, D, ale pozor, tady bych napsal chybu. Tohle by znamenalo do budoucnosti něco jiného. Já musím mezi těmi body udělat čárku. Bod B, bod D. Řešení na přímce P leží bod B a bod D. Výborně, máme správně. No a poslední, která pak je v této změti přímka P. Tato to a na ní leží bod y. Takže y. Tak, ještě kontrola řešení správně. Takže to vypracujte sami do svých sešitů.